Jo, s tím, že vlastně se s tím bude úplně jednoduše, jo. Kde se to začíná? To říká chlap, jo. No. Vy to umíte? Jo. Fak jo, to taky bylo mě. Tak co mám dělat? Tohle to je jak rádio, to zmačku a... Přesně tak, a pak už to vlastně, buď se to pustí, ta tačka vlastně ten program samotný, nebo se to dá zastavit, pauznout. Tady se vlastně nastaví otáčky na nažímání. A pak už je to vlastně jednoduchý. Ale určitě... a to prima, co to jo, je tohle? To je čas praní. Čas praní, jo. A to tam si mu ukazuje, že už to dopírá, jako. Tak, jo. A ještě prý tam jako dáte nějak mobil, že on to zjistí, co tomu je. Přesně tak, jo. To by se náhodou, jakoby, nedej bože, může se stát. Já to chci, aby se to stalo, to chci zažít. Jakože tam stačí mobil a on mi ten mobil řekne, ne, tady je funkce smart diagnosis, což znamená, že ta pračka umí indikovat závadu za použití mobilu a ten mobil vlastně potom... Jako je moment, jako já přijdu z té pračce s mým mobilem tak. A udělám co? Tak položím tady mobil. Tak, pomocí aplikace, to znamená buď s iPhonem nebo s LG telefonem, přijdete vlastně k té pračce, spustíte si tu aplikaci, tady se zmačkne to smart diagnosis, kde se zvolí to smart diagnosis a ten telefon sám vlastně vyhodnotí vám tu závadu. Jako fakt. Opravdu. Já žiju na Marzu. Jo, s tím, že vlastně ty programy se volí tady takhle postupně, ta pračka to vždycky indikuje, který vlastně ten program... Tady volí. Si prostě najdu, co chci prát. Přesně tak. A zmačknu tohle. Přesně tak. A tohle co? To je vypnout, zapnout. Pračku. Když to zmačkneš, tak to úplně zhasne celý. Takhle, to je úplně jako... Takhle, když to zmačkneme, na věky věku, tak se nám to vypne. Chci prát, tohle zapnu. Tak. Chci opravdu prát a zmačknu tohle. Zvolí se program a zmačkne se start. Ježiš Krist, já se musím vdát a vzít si někoho, kdo tohle rozumí. Já myslím, že tady potom máme... Máňa to dá. Marina, tohle to dává, tyhle ty technické věci. Nastavování teploty. Vnímání, máchání, tak. Je tomu nějaký návod? Moc hezký, to je moc pěkný. Tak já umím čaču, třeba rumbu, ale tohle to je krvě, tak to mě někdo prostě musí vnáčit. Já myslím, že na té sušce je to vlastně stejný. Takže on to ještě na mě zpívá. Jo, no, on to bude zpívat ještě, jak to přestane prát vlastně. No to doma není otevřít, chápete to. Aha, no vidíte to. No, to jsem začala. Tak se nám to ještě rozsvítí. Tohle to je sušička. To je sušička, to je to s tím hladkým velkým bubnem. Jasen. To je pračka. To je pračka, přesně ne. Moment, já to sama otevřu. Zatáhnu to. To je celý. Tak. Tady je zase takových věcí. No, tak se budu učit, no. Trošku. Je to krásný, já bych se na ní mohla jenom jako dívat. To nemusí ani prát a sušit, je to pěkný. Je to opravdu jednoduchý, jo. Vlastně, tady se to prádlo vysuší, tady se to potom vlastně jenom, tohoto se jenom vyleje potom. Vyleje? Co se vyleje? Ta voda, kterou jsme vlastně... Jo, tady, aha, tam je voda. Tam je potom voda z toho prádla. Po každém. No. Jo, no ne, po každém, ale lepší to vylejt po každém. Jo. Vždycky to jak na mě bude zpívat? Bude se to vypnout, ale... Ne, to je dobrý, ať to na mě mluví. Mám ráda. Jo, já mám ráda společnost. No. Yeah. Že ono to takhle hezky zpívá, když to dopadá a dosuší. Jo. Takže, aby se na to pravdu nezapomnělo, tak nám to takhle hezky zaspívá. Mhm. Tak se na vás vždycky slavím. No. Můžete sem chodit prát, jestli chcete. Jo, tak jo. Domluvíme se vždycky